Už je prázdný stán. Tak už máme zbalený stan a za chviličku budeme vyrážet domů. Jedeme přes Lužnou u Rakovníka, kde je muzeum historických automobilů a železniční muzeum. Takže tam se stavíme a pojedeme domů. Dolů? Jo. Aby se to řekne. Toho se docela bojím. Toho se já nebojím. Držíš jako kráva. Co tě napadlo? Hej. Ještě ten tvůj. Co? Fotokufr. Co s ním? Hej. Co je s fotokufrem? Kucíku. Co je s fotokufrem, tohle? Jenom pro ten pocit. Přece jenom je to hodně drahý. Ty vole, teďka jsem si zrovna říkal, vole, jak jsme vyjížděli, že mám mnohem lepší pocit, když je to v tom kufru, vole. A ty mi to teďka, vole, takhle úplně zradíš tímhle tím, jo. Jsem si dal kávu, jsem jako fakt brutálně unavený, takže bez kávy už bych to asi nezvládnul. Takže velký kapučíno. Tak jsme se naobědvali v KFCčku a vyrážíme do muzea, do kterého to máme 27 km. Tak už jsme před muzeem amerických veteránů v Lužné u Rakovníka. Vypadá to, že mají otevřeno, takže jen co táta dokouří, tak půjdeme dovnitř.
muzea amerických automobilů jsme se přesunuli do muzea mašinek, takže jdeme dovnitř a pro změnu vám budu natáčet mašinky. Tak vylezli jsme z muzea mašinek, byl lokomotiv. Já jsem to zároveň konzultoval po WhatsAppu i s dědou. Děda byl mašinkář dříve, takže z toho byl taky nadšený. A teďka už oficiálně končí náš Čundr, valíme domů, už přímo, bez žádných zastávek. Takže tímhletím já už se s váma rozloučím, dneska to byl poslední den, neboli pondělí. Já už vám tady dám jenom záběr toho, jak jdeme domů, protože na Gopru mi ještě schází nějaká kapacita a nějaký procenta baterky, takže vás ještě dám na helmu, mějte se hezky a tím. Čau. She rode upon it, returned to sender.